Já to nevím naspoň. Byš tamhle. Jo, aha. Kopák by to chtěl, to je pravda. Nemám kopák, vole. Kopák máš tady, že jo? Unplugged, vole. Nezdávám. Nedávám. Tak bych tak měl dělat já kopák. Ale mám to zkusit. Zapnutý. Jo, aha, on už to jde. Počkej, on to není zaostřený vůbec. Ještě jedno, a mě by to točilo. No ale to je úplně fakt rozmazaný, fakt brutálně. Ty jsi taky rozostřený, ty. Kopák! Jo, kopák doslova! A začít kliknout na ten displej. Začít kliknout na ten displej, když jsi měl zaostřený. Ale dám, vole. Jo, jo. Výborný. Nežer to!